Ahoj, já jsem Tomi Var, vítám vás na kanále Tomi Var 0904. Dnešním videem začneme takový menší seriálek, který se bude zabývat sovětskými letadly na prvním ranku. A začneme touhletou čajkou I-153, vyzbrojená 4 kulomety ráže 7,62. Má to teda 2600 nábojů oproti Išákovi, který jich má 3100, ale myslím si, že to vůbec nevadí. Následovat bude Lak, Jak jednička, Sůčko a samozřejmě Bombardér, SBčko. Nebudeme to dlouho napínat a vzhůru do hry. Tak máme mapu Mozdok, čili proti Sovětům. A jsme samozřejmě v kabině Čajky. Kruto přísežný to letadlo. Čajka, mně se teda, musím se přiznat, hrozně líbí dvojplošníky. Ať už z první světové války, meziválečné, anebo samozřejmě i druhoválečné, pokud to jsou to dvouplošníky. Moc se mě líbí. Čajka byla ve své podstatě jednoduchý letoun a Polikarpov se snažil vlastně z konstrukce dvouplošníku tímhletím typem vymačkat co nejlepší možné výkony. Takže má i zatahovací podvozek. Je to dost obratný letoun, vás upozorňuji. Na druhou stranu samozřejmě musíte počítat s tím, že jeho rychlost není pochopitelně kdo ví jaká. Battle rating má 2.3, takže se musíte připravit na to, že úplně v nejhorším případě můžete proti sobě potkat letouny s battle ratingem 3.3, což může být dost nepříjemný. Takže počkám si na to, jak dopadnu já, i když podle toho, co tady se mnou letí, tak to vypadá všechno na první týr, takže snad to nebude taková hrůza. První enemáci už jsou na světě a já jako správný sovět jdu... nejdu dolů ještě. Už jsem se chtěl vrhnout na ty štuky tamhle dole, ale prdnu se na ně. Půjdu se nejdřív podívat tam na to G50 Frečia, italský toť letoun na prvním ranku. Samozřejmě máte tady Heinkli 112, pochopitelně může tady být 110, 200, Falco 109 první, no prostě... krásný brka, úplně fantastický čajka, se co do, když to řeknu, obratnosti vyrovná úplně všemu, co proti vám Němci pošlou a Italové samozřejmě, takže se nemusíte ničeho moc obávat. Jediný, čeho se obávejte, je poškození. Čajka není vůbec v žádném případě pevná a jakýkoliv zásah je na ní strašlivě znát. Kor samozřejmě z kanónu, jo, to prostě, to je finish, to prostě. Zapomeňte na to. Ani nevím, že jsem s ní strašně dlouho nelítal, jakou má maximálku dolů. Používám stíltky, náboje, čili neviditelky. Dostal kritičák, vykašlu se na něj. Tamhle totiž letí Falco a pode mnou ještě 109 byla. Který jsem si stačil všimnout. Aha, nakonec to ještě napsalo mě. Super pico bello. Dvouplošník, přátelé, to je fabrika na vztlak, nemusíte se bát. To je paráda, to točí prostě na minimálních rychlostech, úplně fantasticky. Tvrdím opravdu, že tohle je mnohonásobně lepší, jak Išák. Kam se na to Išák sere? Prostě ten vám, to je takový kozel, prostě příšerná věc. Ježiši Kriste, dostal zásah, ale já ale taky. Tak, pustíme se s ním do trošku psího souboje. Vidíte, že křídlo, jakmile je zasaženo, už to neposlouchá tak, jak bych si představoval. Jaj, jen se toč ty kolovrate. Asist. Někdo ho vydlábnul, ale to mě nevadí. Je to přece jenom legrace s tím lítat, opravdu. Věřte mi, že je to sranda. Můžete to boostovat, protože tohle je bez problémů letadlo. Se podívám, zůstal tady jediný enemák, sakra. Tak jsem si moc nezastřílel, to mě mrzí. A nevadí. Rask. Super. Ještě máme další brněný vozítko. A už nepřátelé přišli o všechny stroje.
Tak to bylo rychlý. Jak už to s těma kouskama bývá, to jsou tanky, na to nemáme. Takže super. Jako dalšího v řadě si vezmeme tohoto Laga 3 série 8, je to na prvním ranku s Butlerigem 1.7, což je mě nepochopitelný, protože to má kanon 20 a 1.12, když to Čajka má 2.3, no prostě je to takový zvláštní, ale nicméně viděli jste, že Čajka bez problému obstojí. Takže vzhůru další hry. Tak, kabina tohoto letounu to už je známý, takže prostě není problém si s tím seznámit. Lagy, já musím se přiznat, že mám docela rád. Bohužel mám tady pouze zimní kamufláž, takže tady na té letní mapě budu svítit, jak je světluška v letní noci. Bude to zajímavý. Lag 3. Podle mého názoru vůbec to není špatné letadlo. Samozřejmě je potřeba nutné, ano. Tak budeme se pěkně sestřelovat navzájem, žádný sraní. Bum. Tak, soudruh z firmy Yoko. Vidíte sami, nechápu to. To se stává. Zřejmě omylem vystřelil. No a chlapec z Yoka to nějakým způsobem neunesl. I když opravdě řečeno, stane se mně, že po mně vystřelil taky náš a musím se přiznat, že jsem se po něm taky ohnal. Stává se mně občas, že mě náš spoluhráč úplně bez nějakých skrupulí chce vyžerat sestřel jeho zapálený letadlo, který by během několika málo vteřin spadlo. Tak prostě a hurá, jo, a střílí do něj žádný vystřel. Bez nějakých zábran, tak to taky nemám rád. A abych se přiznal, občas zkrátka dobře do takového človíčka prostě taky vystřelím. Takhle to prostě je, vyžírat se střely, to je jedna věc, kterou já vysloveně nesnáším. Tak, enemáci už jsou zde, jsou to hnedkon dvě CR-42 Falcon, tamhle je 202, 51 Heinkel, další 51 Heinkel. Vidíte, že sami, že matchmaking si dělá ve své podstatě, co chce. Je to dost unfair, teda musím se přiznat. A vůbec se mi to nelíbí. Dost ty kluky na těch Heinklech lituju, jo? Já nevím, možná jsou ve squadu, ale no, jsou. Prostě nerozumím tomu. Nevím, proč to takhle je. Občas zkrátka dobře si ten matchmaking udělá dost těžkou legraci. Tak, co je nám nejnebezpečnější? No, možná tomu nebudete věřit, ale ty Falka jsou dost nebezpečný. Takže zastoupání ho čapnem. To bylo ovšem hodně špatná střelba. Ale jakože hodně špatná střelba. Pokud by to byl dobrý pilot, tak se otočí na fleku a sundá mě. Naštěstí tomu tak není, takže mu stačím zdrhnout. Hodně špatného úhlu. Dobrý, tak tohle to už bylo lepší, to uznáte jistě. Tamhle je 109 Ečko. To by mohlo být dost velký problém. Už taky střílí. Ta je jednička, ta je dost obratná. Naštěstí to má za zadkem Čajku, takže já ji natáhnu Čajce a ostatním. A uvidíme, co se stane. Třeba ho rozstřelej. A já říkám, já to teď hraju opravdu vysloveně pro legraci, aby... No tak to teda jako nevím, to legrace velká nebyla. Nevím teda, proč se ten Išák tomu darebákovi nevytočil. Ty vole, teď jsem jí slíznul od někoho, nevím od koho, jsem ho ani nezaregistroval, ale zřejmě tam je ten další Falko. Pěkně mě dál, ale dobrý. Jo, tamhle. Dobrý, pěkně na ostro.
už se nezvednu. Ou, srážka, viděli jste v přímém přenosu, krásně. Tady máme dalšího falka. Ale už je po něm. No, tak to bylo pěkný. Takže viděli jste, že s lagem to docela jde. Jsou tady ještě další lidičkové. A nevím, jestli bych se neměl na ten typ parchanty vykvajznout s proměnutím najít se nabít. Mám už málo nábojů. No, tak se zkusíme tady zlikvidovat nějaký ten vozíček. Mám tam protiletadlovou, Junkers, tak ještě zkusíme tam, z toho Junkerse 8 a 80 to je. Nemám teda vejšku, nemám ani rychlost, no to se nedá nic dělat, zkusíme ho na čelo. Můžete jít vždycky na čelo s těma Junkersama, protože vy samozřejmě máte jednu dvacítku, všechno v čumáku s 12 trbíčkou, takže když na něj vystřelíte pěknou dávku, tak máte dost velkou šanci, že ho trefíte. Jo, tak ten se otočil, darebák jeden a táhne nás nad letiště, výborně. Žukovsky z Jokoklanu. Tady po nás střelí protiletalovka, jak zběsila. Tenhle ten lak není nějak zvláště rychlej, vás upozorňuji a vidíte sami, že čajka bez problémů stačí. No, zkrátka dobře, ten motor není nejsilnější. Tak tamhle už je enemácký letiště, já ho samozřejmě nestačím dolítnout. A je poslední, jasasa, vidle. Vidíme, co se mi zadaří nebo nezadaří. A protiletadlovka je tady příšerná. Aha, oni to už vzdali. No, se nedá nic dělat. Nebudeme usadňovat enemáckým au. Příživníci jedny dělostřelecký. Jděte pryč. Šák, nesnáším vás. Tak si budeme trošku cukat. Po mě střílí, tak samozřejmě. Trošku mu to znesnadníme. Třeba se dostat hergo na 500 metrů, jenomže to se mi asi nepovede. Tak tohle zkusíme na 600. No, tak jste viděli, že... Sice jsem mu dal palivovou nádrž, ale už mám jenom málo munice a už taky čudím. Spadni. Ne, nespadne. Dal jsem mu opravdu jen málo, takže to jako nic moc. Joko sice letí, ale... Je zvláštní, že jsem ho těma dvacítkama zasáhnul několikrát opravdu pěkně. Tak a už nemám žádný střelivo, takže tím to zmrzlo a já si myslím, že se jdu vařit někam bokem pěkně. A je to na tom Joko, doufám, že ho zlikviduje, alespoň tomu věřím. Tak bohužel, já jsem teda přistál, vzlétl jsem, mezi tím rozstřelil tenhle ten Junkers NS Max S, tak se střelil tohohle z toho hráče Joko. Nakonec, protože jste viděli, že jsem ho dost rozstříkal, tak on nakonec spadnul, když jsem ho hledal, bohužel, takže jste byli ochuzení, osestřelal, doufám, že vám to nebude vadit. Nyní si dáme
tohle to brko, to je pro změnu jak jednička s battle ratingem 2.7, už vás to bude házet opravdu jen a jen mezi dvojky a velmi, velmi sporadicky mezi jedničky, takže se na to musíte silně připravit. A na druhou stranu má to dost dobrou výzbroj. 1.20 s municí 110 nábojů a s 2 kulometama ráže 7.62, kterých máte 1240, což není zase tak nejhorší. Tak, máme zde jak jedničku, samozřejmě s otevřeným kokpitem. Je to primová věc. Tak, jak jednička už je o dost složitější letou než ta čajka, kterou jste měli tu možnost vidět. Tak, zaklopili jsme si pěkně kokpit. Pamatujte si, že tenhle ten letoun má battle rating 2.7, takže vás to opravdu bude házet dosti vysoko. Tenhle ten letoun je velmi dobrý, má otáčivost za 18 vteřin, což je naprosto fantastický. A vykroutíte kde co. Na druhou stranu to patří do rodiny ruských samovarů. Čili s tím je potřeba samozřejmě počítat. Sice máte webko, ale prosím vás zapomeňte na něj. Jo, protože ten motor se vám velmi, velmi rychle zahřeje a pak stejně budete muset lítat z prostě, já nevím, 90% přípustí, víc ne. Všechna výzbroj je v čumáku, tady vidíte z rukojeti, nebo závěr budu říkat, 2 kulometrů ráže 7.62 a v přídi v čumáku je ještě 1.20 s dostatečným množstvím munice 110 nábojů. Čili to je dost na to, abyste sestřelili prostě spoustu enemáků, nebo aspoň pozlobili a prostě naštvali. S tímhletím letounem já osobně nejraději lítám ve středních výškách, nebo do středních výšek, to znamená do nějakých 4 000 metrů maximum. Opravdu není potřeba lítat s tímhletím nějak vysoko. On je opravdu nejlepší někde u země, jo, do těch 2 kilometrů si myslím, že je naprosto fantastický. Samozřejmě proti vám budou Němci, takže ty budou lítat nahoře. Můžete si to tam s nima zkusit klíďo píďo, ale upozorňuji vás, že prostě Němec nahoře, když se na vás budeš spouštět, tak vám bez tak nic jiného nezběre, než si s ním prostě slítnout dolů a tím to pro vás zmrzlo. Ale na druhou stranu, jak říkám, tohle z toho letadlo je z ruských letadel opravdu velmi, velmi dobré. Na prvním ranku s tím, že vás to bude házet spíš mezi ty dvojky. Kabina je docela slušná, výhled dozadu bezvadný, vzhled jako takovej slušnej. No, výborně. Tak, ani jsme nečekali příliš dlouho, jednak se nám začala vařit voda na čaj. Tak, stáhnu si malinko přípust a zkusíme se tamhle na Zlatka, který letí zatím sám, ale za ním už vidím další dvě tečičky. Dole je 109. Tak co udělá Junkers? 8,80. Mám tam zase stíltky. Udělá to pěkně. Tak. Jsem vyplácal spoustu nábojů do něj. Do rošťáka. Ale to nevadí. Ty stíltky mají jednu výhodu, že on neví, kdy budete střílet a kdy nebudete střílet. Takže jako, to je docela slušná věc. Ale zase na druhou stranu. Nic vám nepomáhá tomu zaměřování, takže to je trošičku problém. Dostal kritičák, ale jenom pod podvozkový nohy, no tak to jsem u toho udělal. Letíte příliš pomalu, no to já vím, tak proto taky zrychluji, ne? Tak hned se pustím tamhle do toho, z toho krasavce, do Junkers 87. A už ji koupil. Asi jsem ho nechtěně vyžral, ale to se stává. Miktijus, ten se letí opravit evidentně. Dobře děláš, chlapče, jen utíkej. Tak, lítám v těch 2,5 kilometrech, tamhle máme 109, máme ještě 57 broků. Zkusíme ji potrápit, co to schválně udělá. Je tady ještě MiG-3, který se na ní neochvějně pouští, ovšem do čelovky, no nevím, co to je, jestli to je E3, tak by to mohl být dost velký problém, protože to má 2.20 kanóny.
Takže by vás mohla mohla eventuálně ulítat. A samozřejmě, no Ečko to je, jasně. Dostal zásah. Krásně ten Migl rozstřílel úplně fantasticky. Super. Tamhle další 109, která je dole, ale lítají tam okolo něj dva. Takže se na ně vykvajzneme a půjdeme si podat tam toho Heinkla. 112, taktéž stíhačka, předpokládám, že to je ta verze s dvouma kanónama. Uvidíme, jak si povedeme. Uvidíme. Tak. Já říkám, s jakým jedničkou, on, myslím si, že dostal přidáno to BR-ko a myslím si, že ale zcela po právu, protože on byl, nebo on je výborný. Jo, to o tom žádná, prostě vidíte sami, že on nemá víceméně žádný problém, prostě nic, jo, to je neštěstí. Takže myslím si, že klidně mohli dát i na druhý rank s tím battle ratingem a nic by se asi nestalo. Mě táhnou na letiště, já jsem taková tupá hlava, že se nechám. No, tak uvidíme. Zkusím si do něj vystřelit, třeba se něco stane. Vidíte, že bohužel on ten jeden vyskočil hnedko. Nechte to Míka bejt, vy kurvy zasraný. Tak to máš za to, že do mě střílíte. Táhněte všichni do modravýho. Běžte ode mě pryč. Nechte mě bejt, vy kurva jízdníci. Je zvláštní, jak AAčka enemácky fungují naprosto fantasticky. A když jste nad svým letištěm a někdo na vás útočí, tak to je naopak, jo? Že prostě nemáte jedinou šanci a hned vás rozdrbou. Hovno, hovno, hoši, sklaplo vám. Píte méně šňapsu. No, tak než jsem stačil něco udělat, tak tamhle ten už ho vyřídil. Takže jste viděli krásnou hru. Mně se to osobně moc a moc líbilo, jsem na to zvědav, jak dopadnu. To byl poslední hráč, jestli se nemýlím, a nechce umřít, jo, už. Takže nepřátelé přišli o všechny své stroje. Paráda, jak jednička se předvedl ve skvělém světle. No tak vidíte, nakonec to nebyl vůbec špatný výsledek, 3 sestřely, 1 asistence, jeden ten pozemák tam zlikvidovaný. Ty dva sestřely ovšem, ty byly nějaký zajímavý, nebo respektive to bylo na letišti. Není to sportovní, já vím, ale co se dá dělat. Takže pro dnešek asi finish, 3 letadla, aby to nebylo moc dlouhý. No a uvidíme, co dál, protože dáme si určitě sučko, bitevník, tady to SBčko. A pochopitelně neměl by tam chybět ještě ten lak, i když je velice podobný tomuhle z tomu TNT trojce série 8, ve svým podstatě je to téměř totožný letadlo, prostě ve svým podstatě nemá skoro nic, co by vám mohl nabídnout lepšího. Takže s tím se s váma rozloučím, já doufám, že se vám tohleto videjko s ruskými jedničkami, které mnozí přirovnávají k OP letadlům, a myslím si, že se trošičku blížejí k pravdě, oproti samozřejmě, dejme tomu, německým letadlům, tak jsou Rusové trošičku ve výhodě, proti Američanům jsou drtivě ve výhodě, prostě je to dost šílený. S Japoncema to je jak kdy, s Britama to vůbec ani nemluvím, tam Britové ve podstatě chudáci nemají nic, takže malinko si myslím, že Rusové jsou na prvním ranku na tom úplně nejlíp ze všech národů. Myslím si, že těch lidí s tím názorem bude vícero. Nevím, je to možné. Na druhou stranu, já když lítám s Němcema na prvním ranku nebo druhým ranku, tak se s těma Sovětama poměrně solidně dokážu vypořádat. Je to zřejmě o stylu lítání, takže nemějte žádnou obavu, každý ten letoun má svoje plus a mínus a vždycky narazíte
na takovou tu hranici svojí anebo toho enemáka. Takže tam jde jenom o to pilotní štěstí a trošičku toho pilotního umění do toho samozřejmě, ale nic si z toho nedělejte. Já sám jsem prostě někdy magor, že nic netrefím. Tak já myslím, že to ukončíme. Mějte se hezky, díky za zhlédnutí, no a zase někdy ahoj.